Dnes s herečkou Libuší Švormovou. Na Český rozhlas Dvojka se po 70 letech postupně vrací kouzlo živě hraných dramatizací. A už tuto neděli ve 20 hodin vás, tedy konkrétně, můžou posluchači slyšet v povídce Edgara Allana Poea Vraždy v ulici Morg. Tak než se vůbec dostaneme k celému tomu projektu, tak mě zajímá, jestli jste to před 70 lety slyšela, ten unikát, jestli jste to zaregistrovala, že to bylo tedy živě, protože samozřejmě rozhlasové hry jsou běžná věc u nás tady na Dvojce. No, dobrý den, já napřed pozdravím posluchače, ano. Dobrý den. No, pro mě je to, teda pro mě osobně to je novinka v tom, že v tom teda účinkuju, protože jsem to ještě nikdy nedělala a já jsem kdysi dělala živě s Dušanem Kleinem, že jsme točili Hříchy Páteranoxe, no to byl nervák teda opravdu. Takže jsem se toho trošku jako děsila a teď ale zaplať pámu to zkoušíme, takže když mě kolegy někon malinková řekla, ježiš, ty budeš živě mluvit, co když tam zbreptáš? Já říkám, no tak to bude slyšet, tak teda a už se s tím nedá prostě nic zůstane. Dělat. Takže kvůli tomu to přece jenom zkoušíme. Ta moje role tam není z největších, tam jsou vlastně tři hlavní mužské role a tahle ta paní velmi taková zábavná, mně se to líbí strašně, ta povídka, takže to dělám ráda a zkouším to ráda. A teď tam ty zvukaři dělají všechny ty zvuky, které do toho jako patří. A já jsem se jich ptala, pánové, a to vy tam budete vidět? A oni říkali, no my tady budeme. Říká, jenom aby se lidi nedívali víc na vás, než na nás. A tam vlastně budou i diváci? Diváci budou, ano, sedí v tom sálku takovým, to já mám pocit tak zhruba 100 lidí, že se tam vejde, nebo tak, já nevím, to teda nedovedu odhadnout. Ale pro mě to bude zkušenost velice zajímavá. A zkoušíte to tedy celé dohromady, nebo nějaké pasáže? Dohromady. To znamená, dneska je středa a začali jste včera. Včera a už a do té neděle to budete... točili, už jsme to zkoušeli, já jsem myslela, že si sedneme ke stolu a přečtem si to. No. A ne, my jsme už stáli u pultu a už pan režisér říkal, jako, co bude, jaký budou do toho zvuky a dneska do toho přijde i hudba nějaká. Takže už to takhle děláme. Takže si děláte i poznámky, jako ano, kdy ano, třeba kdy, je nějaký ruch, kdy musíte počkat, kdy že jste přišla. Počkat, že protože oni tam, ano, oni pánové zvukaři chodí po schodech, dupají po schodech. To tam všechno mají tady, ty tam... rekvizity, klíče. No, takže pro lidi možná, pro ty diváky, pro posluchače to bude zajímavé a pro ty diváky taky, že jo? Takže se tím vůbec nestresujete, že neuvědomujete si to, že to je tedy přímý přenos. Nemáte z toho strach. No tak tím, že člověk zvyklý přece jenom hrát před lidma, tak to není až tak strašné. Ale já jsem ráda, protože víte, Adako, pro mě byl rozhlas dlouhá léta taková trochu nešťastná láska. Já jsem hodně dabovala a taky, ne, že bych si to já myslela, ale spousta lidí mi říkalo, my máme rádi váš hlas a tak jsem si říkala, tak to bych měla snad víc dát rozhlas. Ale nebylo to nějak veliký, až jednou se stalo, že mě obsadil režisér Máčal do program, pořadu, který se jmenoval Děti pekla a je to pro jednu ženu nesmírně zajímavá záležitost. Pro jednu ženu jste taková jako sama. Hra. No, je to a krásný. A o čem to je? No, je to o takový starý ženě, která bohužel prožila příšerný život a je to... Je to jako vnitřní monolog, že si tady povídá sama no, je pro to, sebe? Ona vypráví o tom, jak žila a co všecko zkusila v životě. Je to německá autorka a je to nádherný. Tuším, že se mám dostavit nějak v Olomouci, že snad do Olomouce v říjnu, že mám za to dostat dokonce nějakou cenu. Takže to ještě v Českém rozhlase nebylo. Bude to teprve. Vysílali to, už to vysílali, na stanici. Možná někde Novotově, nebo někde na nějaké naší sestřičce. Tady. Ano, možná ano, to bylo jen velice. Každopádně cenu možná dostanete v Olomouci. Možná dostanete cenu i tady za Vraždy v ulici Morg. Máte ráda detektivky? Mám ráda detektivky, jo. No. Docela tak jako, ne, že by to bylo moje první jako v řadě literatury, kterou mám nejradši, ale v letě je to úžasný, že jo. Je to taky dobrý, že tu knihu může člověk nemusí mít v knihovně, protože knihovnu mám přeplněnou věcma, který nechci vyhodit, protože vím, že se k ním určitě vrátím. Když jsem četla Anu Kareninu v 18 letech, tak jsem nevěděla vlastně téměř o co jde. Takže k těm knihám, ke kterým se člověk vrací, zejména
teda ruská literatura, že jo, Dostojevský a tyhle věci, tak to zůstává. Ale detektivku může člověk si přečíst a dát jí pryč, že jo. To já takhle dělám, já ji posílám, vždycky máme s kamarádkami právě, takže to vždycky koupí jedna, posíláme s ním vzájemně, protože je pravda, že to v té knihovně zůstat úplně nemusí. Musí, ale když člověk... víte, kdo je vrah. No, to je pravda. Ke kterým knihám se ještě ráda vracíte? Když je to tedy tady ta literatura, možná tím věkem máte pravdu, že tomu v té době třeba ještě člověk úplně nerozumí, ale proč je dobré se vracet k nějakým knihám? No, to je úžasný, protože člověk zjistí, že to čet zaprvé, že třeba byl ještě příliš mladý, anebo z jiného zase pohledu, že vidí ty věci. Já jsem se, no tak k Čapkovi se vracím často, protože mě to pořád ty povídky všecky a jak se dělá divadlo, no tak to no, můžu tak číst to pořád. To je poslouchat taky, mimochodem, je to, nebo poslouchat. A je to a současné jinak pořád. Teď jsem se vrátila k věcem, který jsem tehdy snad dostala, třeba od Ileny Borsky v době Karla IV. A já jsem si říkala, no tak to je takový, to asi nebudu tak nějak tomu moc hovět. A teď jsem si to přečetla s úžasnou radostí, tu knihu. Jmenuje se to Moje město otázka. Je to o Praze a o Karlu IV. Takže člověk najednou v knihovně objeví věci, které tehdy, jak jsme kupovali honem ve čtvrtek, když přišli knihy. Ani jsme je třeba ještě nečetli některý, že jo. Tak to jsem ráda, nemusím. Ráda se vracím ke knížkám. S Libuší Švormovou si dnes povídáme v Blízkých setkáních na Dvojice. Pořád jsme se takzvaně zasekli u rozhlasové práce, u rádia. Vy s tím máte bohaté zkušenosti, možná s dabinkem, který jste říkala, větší. Jak se vlastně liší práce, aby naši posluchači viděli, jak to je? Protože asi do dabingu nebo do nějaké té herečky vlastně tam moc hrát nemůžete. Musíte trošku hrát jako ona, že? No, když to v tom rozhlase je to nedej jinak. Pámbu, když někdo hraje v dabinku víc než ten herec, který to hraje, to je vždycky špatně. Tam se musíte úplně přizpůsobit, že jo, tomu. A je to, no tak je to hlavně takový, že člověk musí sledovat ty časy, kdy tam má nastoupit. A dřív jsme i víc, když se dabing dělal pomalejc, tak jsme i víc sledovali ten synchron. Dneska oni zvukaři už to tak sami trošku posunujou, protože to jde všecko dneska strašně rychlejc. Já obdivuju lidi, kteří s dabinkem dneska začínají, protože my jsme ten film aspoň předtím viděli. Jo, úplně celý. No, dívali jste se na celý ten film? Na celý film a pak jsme si a pak se rozdělil na ty takzvané smyčky, to už jsme často o tom mluvili, ale dneska tam přijdete a jsou rovnou ty čísílka, na který máte mluvit, že jo, a sluchátka a hned mluvíte. Takže, rozsvítí se červená takže, a no, pak bohužel někdy se to projeví v tom, že někteří lidé přejímají takovou tu anglickou výslovnost, takže mluví takovým tím trošku jako hej, what you mean? Wow! Je to takové zpěvné, no, ale zase k tomu výrazu té herečky to bohužel asi jde, protože ona taky tak zpívá. Ano. Takže možná je to tak. Takže i když bych třeba například zmínila Angeliku, na kterou jste jistě alergická, máte určitě osypky, tak tam ta práce byla společná, dabovala jste to? Ano. Ne sama, ježiš, jako dneska tedy, to dokonce, ale... Ano, to jsme dvojice vždycky byli vedle sebe a líbali jsme si ruce, teda ne toho druhého, ale vlastní do mikrofonu, aby tam byl ten podybek slyšet. Byli jste vlastně ruchaři. A to byla jiná práce úplně. Víte, co se mi někdy stalo? Já jsem s nějakým mladým mužem se potkala na nějakým natáčení a říkala, já jsem rád, že vás taky vidím, nejenom váš hlas. A tak jsem myslela, že přijde Angelika zase. Že? A on říkal, mluvila jste paní M. v Bondovi. Já říkám, ano. On říká, no, to bylo hezké. Já říkám, ježiš, on taky někdo jiný vnímá něco jiného než Angeliku. A on povídá, to zase neznám já. No, mladý kluk, co by koukal na Angeliku. Že? Tak to je pravda, no. Takže jste to dobovali prostě ještě ve dvou, a takže když to jeden třeba zkazil, tak to zkazil tomu druhému? No ježišmarja, to byla největší hrůza, když někdo měl velký jako monolog nebo něco a ten tam poslední řek tři slova a ty zbreptal, tak ten to musel dělat celý znova. Jo, to byla pomalejší práce taková. Když to v tom rozhlase tedy do toho můžete vkládat vlastně klasickou svoji No tam je to lepší zase v tom, že si
člověk opravdu, když je to dobrá věc, že jo, tak si může představit toho člověka, který to mluví nebo prožívá podle sebe, že jo. Já nemusím že vidět, že ten člověk je vysoký, já prostě vidím ve svých představách třeba muže nebo ženu, kteří tohle prožívají a to je... To je zajímavé. Takže i rozhlasové hry, nebo audioknihy, mm-hmm. nebo četbu na pokračování, to všechno posloucháte? Ano, ano, velice často. No tak audioknihy jsem si teďka trošku navykla, protože mě já čtu hold večer, co se dá dělat, mm-hmm. nebo i v noci, protože špatně spím. A ono je to únavný na oči, teda dlouho číst, že jo, tak jsem si řekla, no tak zkusím to poslouchat audioknihy. A namlouváte je taky? Sama jsem taky namlouvala. No a namlouvala jsem docela i docela zajímavý věci, takový vzdálený nám věci, finská literatura a takovýhle, takže to mě docela bavilo. A to je taky další taková novodobá disciplína, to přece dřív nebylo. No, takže to mě i by zajímalo třeba i dělat, protože to je taková práce vlastně s hlasem, že jo, a já s hlasem strašně ráda pracuju. To já, my vás taky rádi posloucháme na dvojice Libuše Švormová dnes. Já bych se teď ráda dostala k vašemu mládí, jestli by to šlo. Protože vy jste v mládí udělala takové kolečko po republice. Vy jste se vlastně narodila v Praze, pak jste žili v Šumperku, pak jste studovala, pak jste hrála v Pardubicích, Brně jste studovala, v Praze jste studovala a jste teda tady zase zpátky usídlila. Jaké to cestování pro vás bylo? No, bavilo vás to? Já jsem dlouho našem vyčítala, že odešli z Prahy, když mě bylo asi 3 roky v roce ještě před válkou, a protože prý v Praze byl špatný vzduch. Tak se přestěhovali a potom pak jsem, já když jsem v Praze potom zakotvila a neměla jsem kde bydlet vůbec, tak jsem říkala, to si ty naši nemuseli z té Prahy stěhovat. Mohl tam být. Měla jsem kde bydlet, protože jsem pak byla po podnájmech a takhle, když jsem přišla do městských divadel pražských. A předtím jsem, ale já jsem studovala napřed na Umprunce v Brně, no, protože jako usoudilo, že jsou mé výkresy některé pěkné, tak ale podle toho přece se nepozná ještě talent pro malbu, že jo? Pro vůbec, pro to vnímání světa. A vracíte to se není k tomu to, někdy? Ne, nikdy. Vůbec. Já jsem nebyla ani mezi herci, kteří malují. Ačkoliv jsem vlastně to taky trošku študovala. Já jsem vyštudovala obor grafika, tam jsme se učili spíš sázet písmenka jedno vedle druhého. Takhle. Ale já jsem, to vidění světa je důležitý přece, ne to, jak to člověk umí nakreslit, no tak nakreslit to umí spoustu lidí, když vidí něco před sebou, že jo. Ale jaký k tomu má vztah a jak to vidí, to já jsem nikdy takhle necítila. A kde se to herectví tedy stalo? Že tatínek byl hudební? Tatínek byl velice na klavír. Uměl hrát na klavír, učil se Vojtěslava Nováka. Bylo to jeho, myslím, takový druhý, vlastně druhá láska. On byl jinak elektroinženýr. A já jsem začala na té Umprunce vlastně chodit k profesorovi češtiny. To se často stává, že tam se objeví někdo. Jako někdo, kdo řekne, tohle děláte, když jsme třeba četli úryvky, že jo, z literatury, tak to byste měla dělat tohle. A já jsem tam opravdu se začala o to zajímat víc a už na Umprunce jsem dělala své první zkoušky na Damu, který jsem neudělala. Tak ale jsem potom pochopili, že to je správná volba. No tak. Vaše paní profesorka první byla Vlasta Fabiánová. Vlasta, první a jediná. Já jsem měla to štěstí, že jsem ji měla celé ty 4. A ta vlastně způsobila to, že jsme začali s tím hlasem trošku. Ona nás první vzala, což nevím, jestli se dneska dělá, ona nás vzala tehdy do Rudolfina, nějak to tam vyjednala a nechala nás mluvit a poslechnout si se. A to byla, no pro mě to byl šok, protože člověk, když se prvně poslouchá, tak to pro, já nevím, někdo třeba se mu to líbí, ale mně se to teda opravdu nelíbila. Ona říká, no vidíte, no, tak když se vám to nelíbí, jak mluvíte, tak s tím něco dělejte. A my jsme začali na tom opravdu pracovat ještě s paní profesorkou Ferlingrovou, která měla takzvanou hlasovou výchovu. A tam si člověk teprve uvědomil, co to je pracovat s hlasem a jak ho umístit, jak ho dát dopředu takzvaně, že jo, to všecko jsme se učili a já jsem potom díky tomu i v divadlech jsem docela
neříkám, že, že to byla moje hlavní, ale hrála jsem hodně konverzační komedie Oscara Wilda, kde je to na prvním místě dobře mluvit, protože to jsou takový slovní spády, že to člověk musí ovládat. Že? A člověk musí rychle. No, takže jste ani nikdy neměla hlasové problémy, protože jste uměla s hlasem pracovat. Tak to je krásný. Byla hodná na vás? Byla přísná? Jaká byla vlastně na, Fabiánova? Na dívky byla velmi přísná, na muže byla vlídná. Na, teda na kluky. Takže jim nadržovala. Trošku jim nadržovala. Ale na holky byla přísná. Ježiš, ona nám kritizovala, jak se oblíkáme. Říká, holky, to, jak se to češe, to ona sama měla krásný vlasy a chodila tak nádherně, vždycky učesaná, upravená a oblečená. A říká, vy máte takový ty utažený, my jsme si vždycky zčesali ty vlasy dozadu a dali tam takový drdulek. Jak to chodíte učesaný a vám strašně nesluší tahle barva, to jste na nás opravdu teda. Ale hodně jsem se od ní naučila. Hodně. A setkala jste se potom s ní třeba někdy na divadle jako kolegyní, s kolegyní? Ne, to ne, to nikdy. Já jsem pak odešla do Pardubic a potom, když jsem se zase... Jo, setkala jsem se s ní vlastně. Městky potom, nebo ne? Ne, my jsme statovali v srpnové neděli, kde ona hrála hlavní roli, jednu z hlavních rolí s panem Hegrem a my jsme hráli takovou tu venkovskou mládež tam v srpnové neděli. A to byl pro mě zážitek. Jednak jsem ji viděla celou tu dobu, že jsme ty dva měsíce tam chodili ještě s Františkem Hrubínem, který to napsal na ty zkoušky a já jsem je viděla Hegra, Vlastičku, jak pracují. To bylo tak úžasné a bylo to taky jedno z nejkrásnějších představení v Národním divadle. To bylo úžasné. To je možná největší škola. Se takhle chodit dívat. No. Ale teď se dostáváme pomalu k divadlu, už přes paní Fabiánovou jsme se dostali a vy jste zmínila pana Hegra. Mm. A to byl vlastně taky člověk, se kterým jste se setkala poprvé, ale už před kamerou. Ano, já jsem měla takový štěstí, já jsem měla vůbec štěstí na partnery, strašný, v městských divadlech, kde jsem hrála s Václavem Voskou, dokonce jenom hru ve dvou lidech a štěstí jsem měla na Jirenku Kačírkovou, Pepička Beka a tyhle. Ale Karel Heger byl hrál otce mého ve filmu Jarní povětří a Marie Vášová maminku a to byl pro mě zážitek. Přece já jsem byla úplně, to byl můj první snad film vůbec, Pískle, pokud jsem předtím někde nestatovala jenom tak. A jak on se choval k mladým takhle dávno? Ale výborně, on byl nobl člověk, úžasně, to byl takový zdvoře. My jsme pak po letech, moc dlouhých letech, on v městských divadlech pan zemřel jeden starší herec a oni poprosili pana Hegra, jestli by to tam jako neudělal tu roli, tak tam přišel, on v městských jinak nehrál, ale tam přišel a samozřejmě protože to byl pro něj záskok, tak tam něco jako zkazil nebo něco. A já jsem pak na stolku našla napsáno, promiňte mi to, já to příště zkazím zase někdy jindy. Ale on byl roztomilej člověk, ohromně to. Vy jste strávila v městských divadlech pražských 30 let. Vlastně. Ano. A teď už jste skoro 30 let, nebo možná přes 30 let na volné noze. Ano. Můžete to nějakým způsobem srovnat dřív? To přeci ta volná noha, takzvaná tedy volná noha, kdy člověk není v angažmá, jenom abychom vysvětlili posluchačům. To bylo trošku riskantní, protože to přece jenom člověk najednou neměl. Ale můj muž tehdy řekl, tak z těch městských já tě uživím. Ale já jsem samozřejmě nechtěla přestat hrát divadlo, že jo, tak jsem si sama udělala takový nějaký pořady se soudníček Františka Němce. To bylo ještě před revolucí, tak a to byl takový jako pořad, kde jsem hrála ty jednotlivý báby na Pavlači a tohle. A pak jsem si udělala pořad s fejetonu Ermy Bombekový, zase Povolání žena. A to bylo jako to, abych se nějak zase znova pustila. No a potom jsem začala jezdit s agenturou Harlekin, kde jsme jezdili 20 let vlastně se hrou jednou, Štika k obědu se to jmenovalo, s Naděnkou Konvalinkovou, Vašičkem ještě Postráneckým. A takže tam jsem začala vlastně zase se vracet k divadlu. No, a teď tam hrajete taky zajímavou ještě pořád. No, a tam se mě právě drží taková hra, která se mě drží 60 let. Jmenuje se to, víš přece, že neslyším, když teče voda, jsou to tři aktovky a já jsem v té první hrála v městských divadlech mladou dívku, která se tam v obchodě s nábytkem válí
po posteli. Pak jsem začala jezdit s Harlekinem a tam jsem hrála dospělou paní, která chce mít svou vlastní postel, a aby nerušila čtením svého manžela. A teď hrajeme s Petrem Nárožným v té třetí aktovce dva naprosto dementní starce, kteří se nepamatují ani, jak se jmenovala její první, druhá, třetí žena, manžel. Je to veliká legrace, opravdu to je. Takže já to hraju vlastně jednu hru 60 let. Zní to tady hrozně, ale zase diváci můžou být rádi. Vy pořád aspoň si ty texty pamatujete. Mimochodem jste mi krásně nahrála, protože zítra Petr Nárožník bude právě v Blízkých setkáních tady v kavárně. Takže no, tak, můžete přijít si popovídat no, nějakou ukázku třeba. Z mých velmi výborných kolegů a já ho mám ráda, protože on je vtipný nesmírně i mimo jeviště teda a dovede glosovat věci způsobem, který nás vždycky rozesměje. Včera říkal, převčírem jsme byli někde a říkal, kdybych já sečet všechny hodiny, kdy hledám v telefon, diář, brejle a odečetli, tak je mi 26 let. Je to prostě vtipný člověk, ale vy jste taky velice vtipná. Herečka Libuše Švormová s námi na Dvojice stále. Vy ještě ale hrajete v takzvaných pevných divadlech, kamenných, a to je v divadle Na Jezerce a na Vinohradech. Ano, já hostuju na Vinohradech. Já jsem totiž hrála, my jsme se nějak na Fidlovačce spolu střídali, že jo? Ano. Já jsem tam potom hrála v My Fair Lady, paní Higginsovou, a teďka hraju v opravdovským G.B. Showovi v Pygmalionu a zase paní Higginsovou. Tak už to máte na cvičení. No, ale ono je to podstatně velmi jiný, než že jo, My Fair Lady každý zná. Tak jsem se až říkala, jestli ten G.B. Show, jestli to ještě bude někdo. A ono to má už 110 repris a lidi chodí, protože to je zase něco jiného. Tam je právě to konverzační umění, který v muzikále toho tolik nemůže se mluvit, že jo, tam se musí hlavně zpívat. A tak tam opravdu zabírají ohromně ty vtipný showy repliky a máme to moc rádi, hrozně rádi to hrajeme. A kromě toho hostuju už dlouhý let, asi 12 let v divadle Na Jezerce. V hře paní Plukovníkova, která byla dokonce natočená pro televizi, takže to išlo. A tak to ona stále v podpacích. Ona stále v podpacích. Stále říká, já říkám, hele, tak si a nohy třeba, že jo, díky 90, ale a nohy nás bolejí všechny, to, co si budeme povídat. A já jí říkám, tak si ve mně, ona říká, to by nebyla ta posta. Vidíte, jakou má k tomu zodpovědnost, kdyby neměla vysoký podpatky. Vy máte neuvěřitelný dar jednak toho hlasu milého a samozřejmě obličeje zevnějšku. A přesto jste docela často hrála záporné postavy. A začalo to možná pohádkou, jak se budí princezny? Asi tam. Oni řekli, že tam by neměla být jako taková nějaká stará čarodějnice, která způsobí, že ona se píchne do prstu, že by měla to být vlastně taky pěkná žena, jako jenom, že závidí svý sestře Mileně Dvorský, že je královnou, no tak to dali mě tehdy tu roli, ale musela jsem být zlá, že jo, to se nedalo nic dělat, aby ta růženka. A to herci říkají, že je samozřejmě zábavnější, než hrát kladné, kladěse, prince a podobně, tak určitě se tady na tom jako herec víc vyžije. No tak já bych se nebránila kladné, já bych docela ráda hrála babičku Božiny Němcové, ale hrála jsem většinou takové jako třeba Tchyně a Uzený, kde jsem hrála teda opravdu peprnou tchyni. Paní, která říká, dovede dělat své snaše věci. Já jsem přišla do šatny a říkám, holky, to není možný. A oni mě řekli ty kostymerky, ale to byste se divila, paní Švorová. Takhle to prostě mnohdy je. Když ještě vzpomenu na to, jak se budí princezny, to máte scénu, kdy jste musela plavat v rybníku v těch šatech, to přece nemohlo být úplně jednoduché. No to nemohlo, já jsem se taky bála. Já jsem se bála šíleně. Já jsem tam jel takový doprovodný člun a já jsem na ní pořád volala, pojďte blíž ke mně. A režisér, který to chtěl mít ve velikým jako v záběru, tak zase na ně volal, jeďte dál od ní.
Takže jsme se... ty šaty stěžknou strašně. No, oni byli podšitý igelitem, ty šaty, ale jako přece jenom to člověka v šatech. Kdo se koupali jenom v letních šatech, tenoučkých, tak ví, že šaty jsou teda blbost, protože strašně se nacucnou a táhnou dolů. My se tady právě s herečkou Libuší Švormovou rozplýváme nad Hanou Hegerovou, nad textem, nad vlastně zhudebněným šanzonem. Vy máte poezii velmi ráda. Ano. Jak jste se k ní dostala? Vlastně k vaší generaci ta poezie patří, ale dneska mi přijde, že to úplně všechno mizí, mládí právě, k tomu nemá cestu. Právě už tím, jak jsem říkala, jak jsem měla dobrýho profesora češtiny, který na tu poezii hodně dal a nechal mě třeba někdy něco zarecitovat v třídě a takhle. A pak jsem si hledala sama básničky a dokonce jsem tehdy ještě dokázala to, že jsem se něco naučila na spaměť, aniž jsem musela. To potřebovala někde jako uplatnit. A od té doby, ale to je zajímavé, že to, co se člověk naučil v mládí, tak si to hodně pamatuje. No. Já jsem teď nedávno zrovna dělala, já dělám takový pořad šanson Věc veřejná, kde se zpívají šansony v Dejlově konzervatoři a tam já tam recitovávám. Ještě tam byl taky Ilja Racek. A, takže pro tuto příležitost si zase oprašuju třeba milovaný básníky, třeba z Kácela, kterýho miluju. A teď jsem tam dělala a ku podivu jsem zjistila, že tak dlouhou věc, jako je závěr Evžena Onegina Taťánu, která ho teda odmítne nakonec, takže to jsou 3 stránky poezie a že jsem to všechno řekla, ačkoliv jsem se to naučila asi před 30 lety. Tak to je teda, to je obdivuhodný. Ale proč by vlastně, nebo proč byste řekla mladým dneska, kteří vůbec o poezii nemají ani tuchy, proč by si měli tu cestu k té poezii najít? V čem je jako dobrá? No, on by někdo měl jim jí ukázat. A ono se to dneska teda už nenosí, že jo? Z chvilky poezie se dělá spíš jenom legrace. Ale když někdo jim řekne, hlejte, jak to je krásně řečeno. A teď řekne to, já nevím, třeba namátkou studánku, dej mi blízko lesa a nehlubokou, jenom na dlaň vody. A do ní ryb, žabku, která vodu čistí. Tak to najednou toho člověka třeba jako si představí, jak by to opravdu mohlo být, jo? Krásný. Pojďme k vašemu volnému času. Vy ráda trávíte samozřejmě čas v přírodě. Hodně chodíte. No. Ještě chodíte na túry. No, my s manželem chodíme hlavně teda jenom na procházky, protože já žádnému jinému sportu. A plaveme teda, chodíme aspoň jednou za týden plavat. A jinak chodíme ven a já musím říct, že já taky můžu spoustu věcí dělat takhle, jako dělám, že hraju a jezdím na zájezdy a tak. Díky tomu, že můj manžel dělá všechno ostatní. Kolem. Takže tím toho zdravíme. No, a takže a nikomu ho nedáme. Nikomu. Takže já už jsem nebyla na nákupu nebo, a můj muž taky skvěle vaří. Já jsem taky trošku rozmazlená ovšem, víte, protože já potom, že jsem tak dobře živená doma. Nemyslím tím snad, že bych měla nějak velkou nadváhu, to ne, ale jím dobrá jídla, takže pak těžko si někde něco s ním špatného. A taky jsem jako rozmazlená trochu v tom, že si neumím sama nic koupit, že můj muž mě vždycky něco koupí. Přinese to a já si to vemu a je to dobrý. Tak to je skvělé. A na ty výlety mě taky on vždycky vytáhne, protože... Ale on vám trošku vymýšlí ty kilometry. Jo, on vždycky řekne, že to bude jenom 4 kilometry a ono je to tak někdy 4 tam, ale pak se ještě musí taky zpátky. To mi připomíná takové ženské myšlení, to my většinou říkáme mužům, že ty botičky stály o mnoho tisíc míň, než stály. Že to je takové. Máte ráda hory? Nebo moře? Obojí. Hory teďka trošku tak, že vždycky říkám, pojeďme tam, kde je v horách nějaký třeba jezero, kolem kterého se jde. Byli jsme v Rakousku a kolem jezera. Já už to tak jako lest na opravdu nějaký jako hodně strmý kopce, to už ne, to mi nedělá dobře. A moře strašně mám ráda. Každý rok jsme u moře, aspoň 5 dní. Tak vám přejeme samozřejmě spoustu úspěchů, spoustu procházek i právě plavání, ať vám to všechno jde moc. Pozdravujte manžela, ať vás dobře živí. A my se na vás budeme těšit tedy minimálně tuto v neděli na Dvojice v rozhlasové hře. 8 hodin večer. Mějte se moc krásně, děkuji, že jste přišla.
Já taky děkuji, bylo to moc příjemné. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.